Další ze seminářů pro rodiče a mládežnické trenéry, které připravilo sportovní oddělení českého hokeje, se uskutečnil v Mladé Boleslavi. Témata byla opět velice zajímavá. Asi nejvíce diskutovalo o tom, jak překonávat stereotyp každodenního dne, který vyplňují hlavně hokejové tréninky a školní povinnosti. Každý člověk, ať už je jakkoliv starý, tak má jenom omezené množství nějaké volní regulace a schopnosti zvládat překážky a nutit se třeba do něčeho, co se mi zrovna nechce dělat. A třeba zrovna to období, kdy se nám sportovci vrací do tréninku třeba po nějaké přestávce a teď k tomu začíná škola, první testy a třeba jsem najednou ve vyšším ročníku studia a těch povinností je více, tak tam může právě dojít k tomu, že ten mladý sportovec má mnohem méně toho prostoru v průběhu toho týdne na to, aby si prostě vypnul, aby dělal to, co se mu zrovna chce dělat, aby se nemusel do něčeho nutit, aby si nemusel něco říkat teď ne, až později. A tam právě mu chceme pomoci třeba z hlediska lepší organizace času, z hlediska toho, dobře, tak raději dneska vynechejme ten individuální trénink třeba, který máš normálně naplánovaný, raději pojďme dělat něco, co fakt máš chuť dělat, zajdeme si do kina, zajdeme si třeba udělat nějakou jinou sportovní věc, která ale teď tě víc tak nějak bude bavit sama od sebe, protože to je mimo ten stereotyp třeba, do kterého teď jsi trošku zatažený, takže mu pomoci tak nějak hledat tam způsob, jak dobít ty mentální baterky i v tom velkém návalu těch povinností, které ti mladí sportovci hold mají. Sportovní psycholog Václav Petráš upozornil na to, že je důležité naučit mladé sportovce dobře si organizovat svůj čas a program. Co bych jim určitě poradil je, aby se právě snažili si najít co nejlepší strukturu té organizace, aby se nenechávali vláčet tím každodenním jakoby životem, takže tak dneska prostě to mám obrovsky hodně, takže dneska si vůbec neodpočinu, ale abych dopředu týden věděl, aha, tak příští pondělí toho budu mít opravdu hodně, tak raději vezmu trošku z toho nedělního odpoledne, kdy jsem si dal úplné volno a dám půl hodinky do toho, že si předpřipravím nějakou věc, kterou bych potom jinak v tom pondělí večeru, kdy budu hodně unavený po tréninku, tak musel dělat třeba hodinu a půl. Takže takhle naučit pracovat s tím proaktivně, připravovat se na to, dávat jim různé způsoby a metody, jak ten čas si co nejlépe organizovat a jak si tam právě nacházet třeba způsoby, jak si na chviličku odpočinout i právě v ten den, kdy toho je skutečně opravdu hodně. Strašákem mladých hokejistů může být i psychická únava, která často může stát v pozadí problému při nezvládání tréninkových dávek. Nad tím zamyslíme každý, kdo cvičí někdy, tak zná takový ten první pocit, a už se mi nechce, už nemůžu. A v drtivé většině případů tělo může, jenom naše hlava už tak nějak nám říká, raději si odpočiní zpátky do té komfortní zóny. A v tu chvíli přesně potřebujeme se opřít o tu vůli, o tu schopnost si říct, ne, ještě to zvládnu, ještě tomu dám tu snahu. A když to v sobě nemám, když jsem to vyčerpal na psaní domácích úkolů do noci a do toho, že jsem musel jet za babičkou, která je třeba zrovna nemocná, a tam jsem do toho hodně investoval těch svých emocí a té svojí emoční regulace. A potom přijde tenhle ten přesně moment na tom tréninku, tak přesně může dojít k tomu, že tomu prostě podlehnu a snížím to svoji intenzitu, koncentrace mi odběhne jinam. A v tu chvíli ten trénink nejenom, že není efektivní z hlediska toho mého nasazení, ale ani z hlediska toho, abych si z toho odnesl něco užitečného, protože mentálně vůbec v tom nejsem zapojený. Důležité je, aby mladí přistupovali k tréninku stejně jako k zápasu. Aby byl totiž trénink efektivní, musí být prováděn v maximálním úsilí i s maximální koncentrací. Takže ideálně chceme se předpřipravovat na to, co nás čeká v těch zápasech. A v zápasech chceme být zainvestovaní, chceme být ponořeni, chceme být s myšlenkami jenom tady a teď. A když si vytvořím návyk, že když mám dneska těžký den, tak na tom tréninku se myšlenkama u toho, až bude konec, a ať už to hlavně skončí a tak dále, tak to je potom přesně něco, co když se tam začne přenášet do těch zápasů, tak si vytváříme velmi špatné návyky, které se potom budou ukazovat v té nekonzistenci třeba v těch zápasech a tak dále. Takže už jenom z tohoto hlediska chceme to co nejvíc přirovnat. Stejně tak, čím více jsem soustředěný na tréninku, z toho hlediska vím, co tam jdu dneska dělat, zajímá mě třeba to, co tam dneska se budu snažit zlepšovat, tak tím je větší šance právě na to, že si z toho ty informace odnesu. Že to nebude jenom o tom, no tak budu slepě napodobovat to, co se po mně chce, ale že já sám do toho budu investovat to získávání těch informací a tu svoji zvědavost a tu svoji fascinaci a rozvíjet takhle v podstatě i tu svoji vnitřní motivaci v rámci toho tréninku. A mladý sportovec by se nikdy neměl nechat otrávit chybou nebo neúspěšným zvládnutím dovedností. To z toho mentálního hlediska, že když si třeba všimnu u sebe, nebo mladý sportovec si všimne, že když se mu něco nedaří, něco se mu nepovede na tréninku, takže má tendenci si začít říkat, já jsem pako, zase se mi to nepovedlo a dneska to nemá cenu vůbec a tak dále. To je návyk, který ho
trhne do špatného přístupu, do rezignace, do frustrace, do toho, že bude na sebe vytvářet příšerně velký tlak. A tohle je něco, co určitě se může naučit změnit, aby si po té chybě začal říkat něco efektivnějšího, něco jiného, co ho víc bude tlačit do toho, pojď to zkusit dál, vyžet na to, dál být jenom ponořený do toho tady a teď. A to je právě jenom o tom říct si to dostatečně hodněkrát, tak nějak volným způsobem, aby se z toho stal ten nový.